Toto i další videa mohla vzniknout mimo jiné díky mým členům. Jména těch z vyšších úrovní vidíte právě na obrazovce. Děkuji. Matouš se ptá, stalo se vám někdy něco nadpřirozeného? Můžu to otevřít, tohle téma, první? Jo. Klidně. Mně se to stalo, umřel mi blízký člověk a tohle to je true story, aby třeba někdo tady napsal, že si vymýšlím, tak to není pravda. I když mohla by to být pravda samozřejmě, ale já budu pravdivý dneska. Prostě umřel mi někdo blízký a každý večer mi chodil navštěvovat, člověči. Uh-huh. Každý večer. A probíhalo to tak, že se otevřely prostě dveře pokoje. Něco přišlo dovnitř, jako by si cítil nějakou přítomnost, nějakou entitu, nějakou jakoby energii. Teď si to sedlo na postel, ta postel se takhle hezky promáčkla a nic. A prostě to tam sedělo. Vždycky za hodinu, za dvě to odešlo. A takhle to pokračovalo asi půl roku, no. A je třeba strašně zajímavý, jak si člověk na to zvykne, jo. Tak to zajímavé, většinou se říká, že tady zůstávají 14 dní? Nevím, mě se to dělalo takhle dlouho. Já o tom točím videa, jo. A vůbec nic se mi nestalo. Já si pamatuju vizory, když točil to video pro mě a měl jsi tam ten fejkovej. Co to sakra bylo? Já nevím, ale to tam fakt bylo, ale to bylo asi, já nevím, co to bylo. To je odraz, já nevím, tady jezdí auta, nebo jestli to byl nějaký odraz nějakého světla. Ale bylo to dobrý. Povedlo se to. Jinak, a ty, Marku? Já už jsem o tom i mluvil v nějakých videích, jo. To je něco, co vlastně se dá vysvětlit úplně všelijak. Ono, loni, mi umřela babička a vlastně potom asi, jak to mohlo být dlouho potom, no, do těch 14 dnů, znamená týden na to, tak se nejdřív mojí mámě zdálo, že, nebo zdálo, byla vzhůru a nemohla usnout, měla prostě nějaký úplně divný pocit a najednou měla pocit, jak kdyby něco jako, já nevím, jako objímalo, nebo je taková strašně zvláštní energie. A právě něco podobného se stalo mně druhý den, ale ne takhle. Byl to strašně divný, protože já jsem ležel a najednou jsem cítil, jak jako na ukazováčku, takovou strašně divnou energii. To jsem v životě jsem ten pocit necítil předtím. Jak kdyby mě někdo hladil po tom prstě prostě. Ale strašně zvláštně tak jako těma. A já jsem úplně si říkal, do prdele, co tohle je. A samozřejmě může to být, lidská psychika je prostě velká věc, jo. Ale pamatuju si, že tohle byla jediná věc, co se mi v životě stala. A teda jako jediná nadpřirozená, jo. No, jako přímo mě, jako byl jsem třeba, že jsem tady ležel a najednou za mnou přišla máma právě taky v té podobné době, že najednou se s ní někdo tlačil o dveře a přitom venku nikdo nebyl. Že nemohla zavřít dveře a nebylo to takový to, jako když vám vítr jde proti dveřím, ale že fakt jako něco to, tak to byla kousek ode mě, anebo že mi řekla, že si něco tohle, ale jako mně osobně se stalo jenom tohle a teda můžu říct, že mi to na jednu stranu jako stačilo. Na jednu stranu, protože to byl strašně zvláštní pocit a jako, jak říkám, nedá se to jako popsat vůbec, ten pocit. Ale víš, co je zajímavý, když mluvíš o těch pocitech, tak jako třeba já se nekoukám na horory a neposlouchám cizí creepypasty, už jenom z toho důvodu jakoby inspirace a i z toho důvodu, že se mi to jakoby moc nelíbí, jestli koukají nějaký Slováci, ale zároveň tyhle ty věci vyhledávám. Je prostě třeba jdu na ty místa, jdu do lesa, kde se něco jakoby stalo nebo děje, jdu záměrně večer, abych to tam viděl, jo, rozumíš, ale vyhledávám to, ale nekoukám se na to, což je jako docela zajímavý tohleto, když se na tím zamyslíš. No jako jasně, tomu já rozumím, no. Jako je to vůbec zajímavý, že člověk na jednu stranu. Vlastně ti největší strašpytlové, kolikrát jsou ti největší hledači tady těchto věcí. No protože čeho se bojíš, to tě přitahuje většinou, veď. Nebo co jako, neznáš. Jinak jako, jak říkám, teoreticky vědecký vysvětlení, usínal jsem nervy, protože prostě umřel mi někdo blízký, mohl jsem z toho sugerovat. Pokud bych měl fakt udělat vysvětlení, jakože co se týče toho nadpřirozena, tak prostě dává úplně jednoduchý smysl. Jeden den prostě se přišla babička rozloučit prostě s mámou, objala ji a mě prostě pohladila prst, jako prostě, aby se rozloučila i se mnou. Tímhle mám a teď mě můžete možná ukamenovat. A teď nevím, kdo z nich mi to říkal. Teď nevím, jestli Steak nebo Aty nebo oba. YouTubeři, který možná ne všichni mají rádi. Ale když jsem se s nima bavil o nadpřirozenu, tak oni říkali něco v tom smyslu, že
myslím, že to byl steak, že mu umřel děda a on o tom ještě nevěděl a tu noc měl sen, kdy se s ním, měl sen prostě s tím dědou, no, a nějakým způsobem měl takový pocit, jako, se, jako že se s ním loučí. On sen moc nepamatoval a měl pocit, že se loučí s tím svým dědou a nevěděl proč. No a další den mu vlastně ho probudila máma s tím, že mu volali z nemocnice, že jeho děda je mrtvej. A to jsem taky slyšel mnohokrát, jakože se takhle loučí přes sny. Jo, máš pravdu. Takže já s tebou naprosto souhlasím a jenom dodávám to, že třeba máme jakoby v rodině takový zvyk, nebo ne zvyk, ale často se to, když, no, pravidelně se to stává, když umře nějaký jakoby rodinný příslušník, tak se v baráku dějou zvláštní věci, jo. Že třeba někdo bouchá na dveře u sklepa a podobně a nic tam není, jo. Víš, je to takový zajímavý. I přes ty sny to vlastně funguje takhle, no. Ale já tady třeba přečtu Creepypasta for Life, jeho paranormální zážitek. Mm-hmm. Můj paranormální zážitek byl, když jsem byl v posteli a skoro už jsem spal, když z ničeho nic jsem slyšel hluboké dýchání do okna. O chvilku později nešla elektřina. Oba naši psi vypadali dost vyděšeně. Já bych to nějak rozveď nám to, nás to zajímá. Mě by zajímalo, jak vypadá vyděšený pes. Každopádně já jsem chtěl jenom říct k tomu vyvolávání ještě jednu věc, že já právě k tomu mám takový respekt i z toho hlediska, že si myslím, že pokud to dělá někdo, kdo to nedělá úplně tak, jak by se mělo, takže vždycky tam hrozí, že nevím, já jsem totiž slyšel, že se velice čas, nebo že se může stát, že budeš někoho vyvolávat, třeba i někoho konkrétního, a že vlastně přijde nějaká jiná entita, která se za něj prostě bude vydávat. A že se může stát, že se na tebe přilepí, nebo prostě, že ti nějak jinak bude se snažit uškodit a tak. Protože tím vlastně otevíráš ten kanál, že jo, určitým směrem. No jasně, no, ale a já si myslím, že co si o tom myslíš, Vizor? Mě byl docela zajímavý tvůj názor na tohle, jestli si myslíš, že když špatně vyvoláš ducha, že tím odevřeš nějakou jinou jakoby frekvenci toho posílání sem na tu zem? Myslíš, že to má nějaký vliv, když to špatně vyvoláš, nebo že děláš něco špatně a ta duše se tady třeba může zaseknout, něco provést? Myslíš, že to je jakoby reálný z čistě jakoby nějakýho jakoby ezoterického hlediska? Já vůbec nevím, jako já fakt tady to vyvolávání duchů v tom nejsem vůbec to sečtělej ani. Vůbec jako nevím, no. Já jsem právě okolo toho viděl spoustu věcí, nebo četl jsem spoustu věcí, viděl jsem dokumenty, dokonce právě, když tam umřela tenkrát prababička, tak dokonce zkoušeli vyvolávat a prý se jim to povedlo. To bylo mnohem strašně, strašně zvláštní, já na to nikdy nezapomenu. To jsme byli u té nejstarší, jakoby mojí tety, a oni nás zavřeli do obýváku, na to nikdy nezapomenu. Na všechny děti. A myslím, se strejdou, nebo s někým takovým, nebo možná ještě se strejdou a mým taťkou, fakt nevím, nebo už ten tam možná vůbec nebyl. A prostě zavřeli nás a řekli, teďka nevylezete, vůbec nevylezete a budete tady. A oni si tam prostě před chorbou v kuchyni vyvolávali duchy. Já to nikdy nezapomenu, jako, to bylo dost hustý. A my jsme to samozřejmě nevěděli, že jo, v tu dobu. Protože nám bylo, já nevím, mě bylo třeba 6. Můžu reagovat teď tady na komentáři? Křídla Word píše, na tebe budu reagovat později, protože to je na delší dobu, na rozvinutější debatu. Nicméně, nejlepší je vyvolávat v co největší skupině, menší pravděpodobnost dělá posledné duch či démon. Četl jsem něco o viktoriánských seancích a viděl jsem i nějaký dokumenty o tom, tak oni tam dokonce říkali, že teďkom oni spochybňovali vyvolávání duchu a podobně. Jo. A psali, že když se jakoby pohybuje na tý... Patrik by to věděl, jak se jmenuje ta deska, na který se vyvolávají ty duchy. No, Vija. Tam jezdí. Jakže? Vija. Nebo Via. Vija. Spíš Via. Vija nebo tak nějak. No, Vija, prostě, nebo to je jedno. No prostě ta deska, no. A když se třeba pohybují různý předměty nebo se něco děje, tak je to úplně údajně nějaká kolektivní energie, která jde z těch lidí, a když se víc jakoby lidí soustředí na jednu věc, tak se to začne dít. A proto jsem taky slyšel, že je pravda takový to, že když je tam někdo, kdo nevěří, tak to narušuje. Ano, přesně tak. No. A tohle právě jakoby bylo údajně, třeba Darren Brown, jestli znáte, tak ten testoval ty viktoriánský seance určitým, v jaký kapitole to bylo přesně, nevím, který jako... Je tam zavřeli lidi někam, nevím. Už jste někdy zažili spánkovou paralýzu? Ježišmarja, ne, a doufám, že se mi to nikdy nestane. Je to nejzajímavější zážitek, co se tím může stát, jo, před spaním. Tomu věřím, ale nechci. A já bych to rád zažil, i když vím, že by se mi to nelíbilo. Já jsem právě takový kaserotkanou. Ale fakt je to zajímavý, když si jakoby, když se ti to stane jednou, tak se fakt jako strašně lekneš, jo.
Ale když se ti to děje třeba víckrát, jako třeba nevím, dvakrát do týdne, jo, tak si to. Já mám takový pocit, že o tom dokonce mluvil Rota, ale nejsem si jistý, to jo. Jo, myslím, ano, že taky mluvilo, že o tom mluvil, to jako jo. Ano, ono to mluvilo. A já myslím, že on tam říkal, že si to užíváš, jo, a v tomhle jsem s ním jako souhlasil, že má pravdu. Je to pravda, prostě užíváš si to. Vím, že on protože víš, o co jde. Protože on, že on si to užívá, protože je to napůl Dexter, on nemá emoce. Fajn. To je možný, a tak ale... když víš... Ne, jasně, jako jasně, jako já to chápu. Jasný, ale teď si vem, to je jako lucidní snění, že jo? Když se takově probudíš ve snu a uvědomíš si, že je to sen a začneš s tím snem nějakým způsobem pracovat, tak je to zábava. Jasně, jako... No stejně to i s tou spánkovou paralýzou. Jako. Ale víš, co by na tom bylo nejvíc fascinující, nebo víte, co by na to bylo nejvíc fascinující? Kdyby se najednou prostě zjistila ta věc, že to vůbec nevyvolává mozek. Jak to? Ale že, vidí že vidí realitu, jako. Jdeš do hajzlu, jak si dneska spát, ty ne, uvědom si to, jako když... Jo, bylo tak chápej, by to prostě představ si tu věc, ty jdeš prostě večer spát a teďkom si... Ne, nechci do si to představovat, běž do hajzlu. A znáš takový ten, počkej, já to dopomeň, nechci to říct. Já tě můžu vypnout. Nemůžeš mě vypnout, protože zrovna mluvím a je to neslušné, jako mutnout na Skypeu, když mluvíš. Kort na streamu, že jo? Ne, já to jenom dopovím. Představ si tu situaci. Určitě to, všichni to i v chatu to musí znát. I tu tam píšou o spánkový paralýze a to. Ale pak můžeme přečítat nějaký komentář. No, abych se dostal k tomu správnému tématu. Prostě představ si to, nebo představte si to, když jdete večer, určitě znáš ten pocit, když večer takhle lehnou, ležíš a jsi jakoby hodně unavený. Já je třeba kolem 10. večer a říkáš si, tak dneska nebudu prostě s originálem na Skypeu do 11, nebo do 2 do rána a půjdu spát dřív. A něco se vymluvím, že mi třeba špatně on to pochopí. Nicméně lehneš si a najednou prostě ten přechod tarem, fanková taková fáze mezi tím spánkem a bdělostí a v tom se to stane. A ty to víš, když to znáš a když si to v tu chvíli uvědomíš. Tak co můžeš dělat? Nemůžeš se přece bát něčeho, co znáš, co už si třeba zažil. Ne, jako jasně a jako vůbec celá ta teorie, kterou jste teďka jakoby řekli, je zajímavá. Jako samozřejmě je to možnost, ale... Ale já doufám, že aspoň tohle je vědecky vysvětlitelný, že jako fakt bych, jako jo, ano, je to zajímavý, to s tebou souhlasím. Je to zajímavý pohled na tu věc, určitě. Je to zajímavý, ale zase na druhou stranu nemyslím si, že to tak je. Úplně. Že to není v pořádku? Ne, nemyslím si, že to je jakoby nějaký průhled za stěnu nebo za oponu. Jenomže právě tato REM spánková fáze je cestou právě do různých těchto těch sfér, od kterých jsme se bavili na začátku streamu. To já chápu, ale na druhou stranu to by znamenalo, že ty lidi na tebe čumějí furt, proč by to dělali? Jako OK, jsou to trošku jiný jako bytosti, možná mají svoje nějaký důvody. Ale vem to takhle z logického hlediska. Co by ty lidi dělali, ty duše mrtví? Tak se nudí, sakra, jsou tam na věčnost. No, tak chodí a koukaj. No. Čumějí na lidi. Čumějí na lidi, no. Dobrý, tak no to, já... jako, když koukaj, to jako když koukají lidi na YouTube. Proč koukají lidi na YouTube? Já tak to mě připomíná, jak tenkrát nějaký ten pořad a z něho nikdy nezapomenu jednu větu, která mě vždycky děsí do konce života a to je takový to, že se ho ptali nějakého chlapa, jakože tvrdil, že vidí prostě duše kolem sebe a tak. A on prostě říká, a oni se ho ptají, jako a kde jsou, kde všude vidíte? A on říká, jejich plné nebe. Tak prostě to je podobný pocit z toho teďka mám, děkuju ti. Nemáš za co, rád, to se stalo. Hele, já třeba mám vzpomínku z dětství, no. Od který jsem si celý život myslel, že je pravdivá. Jo. Nech mě a mě máma až někdy ve 24 řekla, hele, tohle se v životě nestalo. Já říkám, mami, to se to stalo. Mám taky ne, tohle se nestalo. A co to bylo u tebe, jestli to není nějaký moc soukromý? Ježíš, já nevím, co to bylo. Já nevím, že... Vizor je pryč. To je na dlouho. Hardware, že spát. To jsem se zakecal, ale prostě mám takovýhle věci normálně, jako a často se mi to stává, že prostě mám, a většinou to jsou jenom vzpomínky fakt z dětství, že já nevím, měl jsem tohle na sobě nějaký oblečení a něco se stalo, nějaká událost, nebo byl jsem třeba na tomhle hradu zámku, mm-hmm. Myslím taky já. Myslím, že má trošku zajímavý internet, jako omluvte. Snam ano. Takže tak. Nerozuměli jsme ti od slova, byl jsem na takovým zámku. Ale mě se teď, já teď koukám třeba i na ten náš stream na YouTube a mě se to nenačítá, no, já mám blbej net teď. Jasně. Ale seš slyšet, podle mého názoru. Jo. Takže už by asi lidi něco psali, že nejsi slyšet jo, nebo slyšet, tak. Jo, slyšet, já akorát občas vypadne. No, občas vypadne. Což je v pohodě, nás to podporuje lidskou fantazii.